Je to pravda, toto byl můj první koncert a tak toto dopadlo. Ideme to tady rozpálit, pojďte všetci za mnou. 3, 2, 1. Skáč, lebo skočíš, rozpláč ty sádý lži. Skočíš, neskoč, ale skáčem. Mám 500 kilo a obezitu ty kus, lebo. Teraz to je nejlepší track. Ej, dělá desklíky mi projeli káru, ej, nemám vůbec čas na přemýšlení, ej, procházím si těžkým stádiem, ej, nemám vůbec čas na přemýšlení, ej, můj život je jako velký hit, ej, nemám vůbec žádný love, ej, jsem úplně bez love, ej, nemám vůbec nic, ej, ani kámoše, ne, ou, nemám vůbec nic, ej, to je všechno, co mám, ej, a to je to nic, ej. Nemám vůbec co ztratit, ej, a přitom jsem toho ztratil hodně, ej, nemám vůbec kde žít, ej, a přitom můj život je blbej, ej, ej, yeah. Ty Rysti, jdeš strašný fajer. Toho by jsem chcela. Můj život je hit, a přitom nejsem byt. Ej. Ej. Ok, tak ty tady poslouchej, nemám na tebe celý den, ale tak jsem zaplatí tak či tak, takže jdeme na to, rychle, nech to mám už za sebou. Dobře, šéfe, jak vypadá? Je chudý jak panička, má noži k vejtí, má na sebe kuklu a je teplý, dávajte se na něho pozor. Dobře, vidím ho, střílám! Morejdo tam střílá, zabijím ho. Prosím, opusti tuto pozici, nebo se to střílá, jdem domů. Cus. Dobrý den, chcete odvoz? My jsme taxislužba. To radši nie. Joj, bohla prachouky, a dobrý den, nemáte eurko? Potřebuji mi za zastávku, prosím, jedno. Nemám, pane, ospravedlňujem se velmi. S vámi jsem dávno skončila. Bye bye. Maj sa a spadni do kanála. Ach jo, aj tuto som prehal na plnej čiare. Mal som už druhú. Aj tá ma opustila. Fakt nevím, či má zmysel žiť. Každopádne ďakujem, že ste si pozreli toto video. Dajte like a odber. Ahoj.